Dámy a pánové, vítejte po dlouhé době u nového videa z OMSI dvojky. Máme tady mapu Modřany od Pepdola. Tentokrát je to poslední verze, a to verze 1.9.9.10. Tak na mapě jezdí momentálně akorát jedna jediná linka, a to je linka 139. Kdo si vzpomínáte na natáčení tyhletý mapy, když jsem natáčel, tak v první verze vedla z Komoře na Družnou. Potom už ta další verze, kde došlo k prodloužení na sídliště Ohodku. A v této verzi teďka jedeme až na Kačerov k metru. Plus jsou tam zprovozněný garáže Kačerov, takže se nějakým způsobem to zaměříme. Podíváme se, co a jak. Řeknu, co se mi na té mapě nelíbí a co se mi na té mapě líbí ohledně rozšíření na Kačerov. A zaměříme se ještě na nějaký další novinky, takže já doufám, že se vám po hodně dlouhé době tohle video bude líbit a nějakým způsobem se na to vrhneme. Každopádně mnozí z vás vědí, že jsem s OMSI dvojkou měl dlouhodobý problém. Skoro více jako rok jsem OMSI dvojku nejezdil, vůbec mi nefungovala. Teďka se mi podařilo zprovoznit aspoň s touhletou mapou Modřany. Jiné mapy mě zatím na OMSI dvojce nefungují, mám na nich v průměru 5 až 8 fps, ale tady ta jediná mapa Modřana mě funguje tak nějak v pohodě, že si ji troufnu i pro vás natočit. No a vybral jsem si opět, jako vždycky na této mapě poslední dobou, siťáčka klubovýho, takže se na to nějakým způsobem vrhneme. Tak, zapneme elektriku. Nažhavím motory. Tak, další věc, která se mě podařila zprovoznit v OMSI dvojce, tak je, že tohle to bude první video z OMSI dvojky, kdy budu řídit pomocí volantu a pedálů. Takže tohle jsem nějakým způsobem taky zprovoznil v OMSI dvojce. Velký dík patří Dirtixovi a jeho trpělivosti, že jsme to nějakým způsobem podařilo nastavit aspoň v nějaký provozní době, ať můžeme nějakým způsobem natáčet. Takže díky. No. Takže pokud se nějakým způsobem to video zadaří natočit, tak to jedeme na Kačerov a potom z Kačerova bych vás chtěl zavíst na garáži Kačerov zatovací trasou a podívat se, co tam na těch kačerovských dispozici. Tak. No. Máme 15 minut. Vyjezdu jedeme v 10.31. Tak, šoupneme trošku čas. Tak, tohle. Tak, vypadá, že tady to všechno máme. Tak, stavíme si budíka, aby nás to informovalo, že máme 2 minuty do odjezdu. Je standardní věc, kterou asi nastavuju v autobuse, když jezdím ty 2 minuty před odjezdem z Koniční, ať to tam řve. Tak, další věc. Zapnu GPS, i když já ji absolutně nepotřebuju, ale jenom abych vám tam vysvětlil nějaké věci ohledně nový GPS, jak co funguje. Máme tady krásnou tabulku GPS navigace,
kdy nám tady autor mapy Pebrol zvýrazňuje, v jakých zastávkách se má stát a v jakých zastávkách nestojíme. Případně, ano, děkuji. V případě, že na těch zastávkách nestojíme, tak v přestu zastávku měl být takový červený šrafování, červená čára, ať přerušovaná nebo plná, to už je jedno. V případě, že na té zastávce stojíme, tak by tam měla být modrá čára. Takže jsem zvlášť, že tam čára není žádná a i přesto v té zastávce zastavíme, ale to si všechno ukážeme. Tak jak, abyste to nějakým způsobem pochopili, jak to nějakým způsobem by mělo fungovat. Tak. Zkusíme zařadit, podbrzdit, zkusíme stihnout. Tak. Zastávky. Tak jemu se podařilo domluvit s Pebrolem, že má na tým mapě už své vlastní billboardy. Na ostatních youtuberů, jak je to Marvy, jak je to Dirtkeeper a podobný, tak i Dirtkeeper už má tady své vlastní billboardy. Co se to zkoušel mimo kameru, tak jsem našel dva, tady je kousek za výjezdní Skumořan. A druhý billboard, co to fix má, tak má na příjezdu na Kačerov. Takže linka 139 směr Kačerov. Trošku zase příští zastávka cukrovar Modřany. Příští zastávka je na Znamení. Cukrovar Modřany. Příští zastávka nádraží Modřany. Yes.
Městská policie a dopravní podnik hlavního města Prahy vás upozorňují, že se nacházíte v místech zvýšeného výskytu kapesních krádeží. Buďte opatrní na své osobní věci. Tohle hlášení, vážení přátelé, v dopravního podniku už se neslyšelují 3-4 roky. A je to škoda, kdyby bych ho zase v tramvajích a autobusech znovu zprovoznil, protože ty kapesní krádeže jsou pořád. Nádraží Modřany. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka obchodní náměstí. Jednu nepřestupní, prosím. Obchodní náměstí. Příští zastávka na Havránce. Albert, otevřelo každý den noci do 20 hodin. Prosila bych nepřestupní jízdenku. O, já si to vysvětloval tady dobře. Pěkný kýpr. Je sunčok. Rozkrom, když je snávce kvalici. Na Havránce. Příští zastávka Pilova čtvrť.
Motylova čtvrť. Příští zastávka Družná. Družná, příští zastávka Labe. Přestupní jízdenku. Labe, příští zastávka Hasova. Musíme račte vstoupit. Nostalgická jízda teďka proběhla, že to přátelé, když se začínali zhruptaně na Kačkově, na Kráží, na Rávě, na Kusinu, na Oslovezi, Zvůřen, že počul si Ček, to vzpomíná, jak máme tady mikrobal. Někdy ho nenáviděn, někdy ho milují. Hasova, příští zastávka, sídliště Lhotka. Tak se určitě, tak já jsem ještě
klasických paneláčků. Sídliště Lhotka. Příští zastávka Lhotka. Jedno nepřestupní, prosím.
Anglická. Příští zastávka Zálesí. Zálesí. Příští zastávka Nemocnice Krč. Jedno přestupní, prosím. Tohle je všechno? Upozornění pro cestující. V úseku pražského povstání Florence je přerušen provoz metra C. Je zavedena náhradní autobusová doprava XC. No, tak pomalu i aktuální hlášení o uzavření části metra C. Ještě jednou to Majerova nemocnice. Lidský pohled na její obrovský areál. Pojďme dál do poslední zastávky. Směrem garážem, což my nejdeme, jenom rovně
nejsou místní jako já. Přestup na metro C směr Háje a náhradní autobusovou dopravu XC směr Florence. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus. Please exit the bus.
bohužel tady přímo před náma chybí další vrata a tam je D-očko denní ošetření. Tak, potom, když se podíváme tady napravo, je odstavená ta krátká sorka, je tady nějaký ten nespecifický objekt. Tak třeba v tomto místě mají kačerovský garáže druhou venkovní míčku postavenou, která je v celku nová, když se vyjezdí na Kačerově, jak se akorát zpadila na ty ty. Výstravu jsem opravdu nesnášel na Kačerově, tak to je, že vy sice máte autobus nějaký přidělený postavu a víte, na který je postavní ploše, ale nevíte přímo už číslo stání. Když to u nás na Klíčově teďka mají každý auták svoje vlastní stání, tak tady na Kačerově ne. Tady znáte akorát postavnou plochu, ale nevíte přesně, kde ten auták vám stojí, tak když ráno přijdete na raní, tak lítáte pak po své ústavné ploše a hledáte, kde máte zaparkovaný auták. Takový trošku hraný adrenalin vždycky. Tak. No. Tady co mu trošku požádám. Takže jo, takže já bych to pro dnešní video asi ukončil, dámy a pánové. Máme teda natočenou poslední verzi Močan. Odkaz samozřejmě mapu budete mít jako vždy v popisku pod videem. Pokud se vám video líbí, zanechte určitě nějaký pěkný komentář, případně i lajčík. Pokud nemáte odběr, tak můžete i dát odběr na můj YouTube kanál, který tímhletím videem se snad zase stanu trošku aktivní. A pokud člověk dopadne dobře, tak snad se zase nějaký dohlý video uvidíme i dalšího videa s úzkodníky. Takže perfektní práce, kroupem byla a další lidi, kteří se na týden v mapě společně s Pedlem podívají, jak zprovoznění garáže Kačerov, špitál Tomajerová nemocnice, přesný model, záležitost. Akorát by to chtělo trošku poladit ty semafory, na kterých se upozorňuje jinak perfektní práce. Díky moc. A já se na vás budu těšit, dámy a pánové, zase někdy příště u dalšího videa. Snad zkusím si dvojky, že se pokusím zprovozit nějaký další mapy, uvidím, jak to celý dopadne. Mějte se krásně, díky moc a někdy příště.
Ahoj.